Ahoj děti, dnes budeme pokračovat na straně nadepsané dvě prázdný obdelník a začneme hned prvním cvičením, které otevřu. Začínáme zadáním, které si přečtěte. Chviličku počkám. Ještě přečtu já. Nakresli a napiš menší, větší. Dívám se na cvičení, co pak budeme kreslit. Jo, budeme kreslit tady tečky, vždycky podle toho, jaký počet nám určuje tady číslice a potom budeme dopisovat znak, znamenka menší, větší, tady mezli. mezi ta číslice. Tak fajn, tak jedna, jedna tečka, dvě, Dvě tečky, jasně vidím, že jedna je menší než dvě. Další porovnání. Dvě, dokresluji dvě tečky, jedna, dokresluji jednu tečku a dopisují znamenko. Dvě je větší, zobáček se otevře více ke dvojce než jedna. Já si myslím, že tohle porovnání a tohle už zvládnete sami. Přerušte si video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak já si myslím, že máme hotovo. Já to řešení i hned otevřu. Tak tohle jsme doplnili společně. No a tohle máte doplněné samostatně. Dvě. Dvě tečky je větší než jedna, jedna tečka tak, jedna je menší než dvě. Tak já si myslím, že jste tohleto cvičení na porovnávání zvládli perfektně.